jen samá vota. Teď dostáváš se sám už do života. Pojď otevřem a jdem do jeho dveří. Tak vystartuj a vlítnem tam. Už neváhej, tak pojď a zmáří kliku. A v životě my dva jsme v okamžiku. Tak zapouchej jen víc, tak zakřič na něj. Ten za dveřma jsem já Ahoj. Hele, Švorcák je tady. Měj se vyvenčit, běž. Jsi přesnej, to se mi líbí. Podívej, Karle, ale já ty prachy prostě nemám. Nemohl bys mě pár dní počkat? To jsme se nedohodli. Já vím, že ne, ale mě to prostě nevyšlo. To je tvoje věc. Do večera je chci. Do večera je neseženu. Mě k tomu. Tam chceš jet? Jo, nechám to promazat. Dělej! Čekám, babetě. Jo. Dobrý den. Dobrý. Potřebuju vyměnit volej. Tak si počkejte. Dobře. Pane vedoucí, volal vás ten Kouba, měl byste mu zavolat. Starej se o svý, jo? Už je tady. Jdeme. Bezpečnost. Chtěl bych ohlásit krádež auta. Je to tmavě zelený Žigulík ACI 3727. Odvezli ho do garáží Flora. Hele, aha. Kousiček dál a ta bude někde tady, ta hospoda. Jo, tady u sládku už to vidím. Tak já si nevím. Sládečku. Sládečku.
Michale, máš jít k šéfovi. No to je dobrota, bez ale pojď sem, ty blbče. Drž ho. Mám ho, no tak. No. Apollo, pojď, už musíme domů, pojď! Apollo! Apollo? Kde je to patrně? Zvrdí. Kde je? Dobrý den, my jsme z televize, to je pan profesor. Podívejte, mě to vaše televize absolutně nezajímá. Já si to tu nenechám zdevat. Ale ne, to nemusíte myslet. To nepřipadá, že bychom vám prostě něco udělali. Známe. Hej, proši, dávajte na to pozor. Jsou to tady kousky. Zbláznil jste se? Vy jste hluchej? My jsme přijeli po ten nábytek. Já už to začínám mít akorát dost. Ze mě si nikdo srandu dělat nebude. Koukej zmizet, holonku! Marš! Až do teďka jsi byl jen samá vota. Teď dostáváš se sám útro života. Pojď otevřem a jdem do jeho dveří. Tak vystartuj a vlítnem tam. Už neváhej, tak pojď a zmáří kliku a v životě my dva jsme v okamžiku. Tak zapouchej jen víc, tak zakřič na něj, ten za dveřma jsem já. Dávej ber, dávej co máš, co můžeš, dávej ber, třeba se slíkni z kůže, dávej ber. Film Kamarád do deště je českou variací na legendární Podraz. Nebo neméně úspěšnou polskou verzi Machulského Vabank. Je to styl těchto filmů, ale spíš jsme se vnitřně inspirovali Podrazem, že jo, který se mně velmi líbil, vynikající film. No ale udělali jsme si to samozřejmě po svým po česku, že jo. Tehdy byl nedostatek skla a takovýchhle výloh. A asi teprve až za 2 dny nebo 3 dny se to podařilo všechno zasklít. No. Dobrý den. Dobré. Potřebuji vyměnit volej.
Tak si počkejte. Pane vedoucí, volal vás ten Kouba, měl byste mu zavolat. Už je to blbý. Tady se osví, jo? Vej, co máš, co můžeš dát, vejber. Třeba se slíkni z kůže dát, vejber. Nedělej fóry, no tak dávej. Tak dávej. Lukáš, tak Sagan to velmi striktně odmítli, no. Tak byl to takový bláznivý nápad a myslím, že udělali dobře, no. Protože člověk chce zkoušet jiný věci, ale asi by to nebylo dobrý. Mě to vaše televize absolutně nezajímá. Já si to tu nenechám zdevat. Ale ne, to nemusíte mít. To nepřipadá, že bys vás pro mě to udělali. Ne, to ne. Známe. Ne, to... Dostanete normálně smlouvu a honorář za pronájem. Ano, já myslím, že to je docela výhodný. Je to slušný. Tak pojďte. Řeknu vám, takhle málo stačilo, aby v tom nehrál. Pan Vyskočil nechtěl hrát v komerčním filmu, takhle to řeknu jednoduše. Ale tak dlouho jsem ho lámal a skutečně lámal. Snad jsem nikdy v životě nepřemlouval herce tak dlouho jako jeho. Já jsem si nedovedl představit někoho jiného. No. Prostě, takže tak dlouho jsem za ním chodil, až jsem ho vlastně zlomil, že tu roli vzal. No. Autorům nešlo o realistický film ze života mladých lidí, ani o problémovou analýzu. Ale pokusili se o nadsázku, ve které humor i napětí mají své pevné místo. Proto také příběh dobře končí, což se ve filmech Jaroslava Soukupa do té doby běžně nestávalo.